nažrát, diváko. Nažrat, vážení diváci, já vás vítám u dalšího Big Size. Dneska pro vás mám takovou malou specialitku. Jelikož se nám do našeho soutěže se namohá... Já vás vítám u dalšího Big Size. Dneska pro vás mám takovou specialitku, jelikož se nám jako první Tu první teda bereme a teď naschvál točíme potkaný? Protože se nám do naší soutěže přihlásila první zástupkyně něžného pohlaví. Já myslím, že to chtělo velkou odvahu. Zřejmě to bude jako odvážná holka, emancipovaná. Ty vole, ještě by to tak byla feministka. To je fuk. Každopádně pro mě to znamená to, že budu muset být maximálně galantní a dávat si pozor na hubu. Ale zase to neznamená, že při soutěži bych ji nějak nadržoval, jo? S nadržením mě nepočítejte. S nadržováním. No, už to začíná. Ahoj, Lukáši, mohl bys mi nějak decentně a něžně prozradit, co bude dneska slečna žrát? Dobře. Tak dneska bude slečna papat, je to telecí svíčková. Budeme ji podávat s glazovaným černým kořenem. Co to? A paprikovým sabajonem. Co to? Uvidíš sám. Takhle v celku to si nějak takhle nekrání. Takhle v celku. To se jí zvedne sukně. Ha! No a ty to takhle prostě ze všech stran jako přismáhneš. Ze všech stran to upečem a vložíme do trouby. Tak tohle to prostě nemá šanci do sebe narvat. Zapomněli jsme podotknout, že je to 300 gramů. 300 gramů. Jako, je mi to líto, ale prostě nemůžeme jí nadržovat. No, nemůžeme jako dělat jinou míru než ostatním. Pravidla jsou pro všechny stejný. Můžeme sundat a vložíme do trouby. Tup s tím do pece, ono se tam upece. Jsem teďka přibyla, já mám 56 kg a držím dietu, takže jsem jako jsem docela blázen, že jsem šla sem do těch velkých porcí. Jsi žena plná paradoxů. No ano. Ty už jsi u nás v našem pořadu jednou byla, když jsi tady podporovala Ondru Havla. Přesto ses nebála sem přijít. Ne, já to beru jako takovou zábavu, jako zpestření dne. Nevadí ti, že ti třeba po zbytek dne bude blbě? No, to je dobrý. Jasně, to je super. Věříš si? Byla jsem na to připravená dneska, jako že jsem si dala jabko, abych měla připravený trávení a takový, jo. Tak my ti budeme držet palce. Teď si připravíme paprikový sabajón. Silný hovězí vývar, pečenou, loupanou papriku, červenou. Jak chceš. Přidáme bazalku. Spaříme tady. Spařujeme. Co je cukrový rozvar? Cukr svařený s vodou. Nebude to poněkud sladký? Nebude to sladký. Ne, cukr to je. Jenom lehce, aby to udělal. Jinak černý kořen je také dlouhej. Zali černý. Lehce jsem si ho spařil, aby hezky křupnul. Je to vždycky tak líto, že ty soutěžící tyhle ty úžasné libůstky většinou ani nestihnou. Máčku přidáme malého panáka vína. Ano, malého, zbytek vypodej. Odkud vůbec je takovýhle recept? Ze světa bych řekl. Ze světa. No, z podsvětí by to nechutnalo tak dobře, Tomáš Rech. Tož, máme to vyndáno. Krásně do média. Už je to ženská, taky tam nějakou zeleninu dodej, jak to vypadá. Jsem jemný věc. Oni se vždycky pofrňujou. On by řekl, že to celé nebo něco. Právě, třeba by to pomohlo na potenci. Takže já jí řeknu, že to je telecí svíčková s černým kořenem. Ano. A paprikovým sabajonem. Tak můžeme servírovat. No a když to zvládneš do těch 3 minut, tak můžeš vyhrát 3chodový, 4chodový prdele, ale už kurva dneska s tím mini. A hovno. Svíčkové telecí řezy, k tomu je černý kořen a na tom je paprikový dobrou chuť. Ženský už prý lítají do vesmíru. No jo, ale v Big Size budou soutěžit prvně. Dneska večer na Očku. Poslouchej, kamarádku, ano, spolkni to. Dneska jsme se svezli na vlně estrogenu. Já jsem se zuby nechty držel, abych nespadl z nebe. Dneska jsme se svezli na vrně. Vrnět budete, až to uvidíte.